tysiąc, jeden, dwa, trzy, trzy zapasy. Takže se připraví Janci a Mladé Buky se připraví. Další dva zápasy, až nám skončí Janci a Mladé Buky a Dynamo a Žamberk. Vypadá to, že Janci a Mladé Buky by mohli hrát zádu a Dynamo A a Žamberk budou hrát určitě vepředu. Thank you.
Tak vážení přátelé, vzadu máme odohráno, ale nikdo tam nedělá. Hold, kluci. Nedělaj, dělá tam Ivoš Kalousek akorát sám. Přitom nás tady je 20. Tak, Janci a Mladé Buky. Další čtvrtfinále tuším. Ano, čtvrtfinále. Tak prohraný, prosím pro zápis, nebo donesem, kdo tam prohrál? Lezníkovi to donesu. A na jedničku se připraví Dynamo a Žamberk. Tak jedem, uděláme lajny, ať můžeme hrát. Za chvilku je tma, tak nevím, jak to chcete stihnout. Oskare, to komentuje dobře, ale jako... Že jsi to naplánuje na internetu do pěti, no? Do pátu finále. Já mám pruser. Finále 5 hodin. Tam já jaksa, ale. Vole, já to dám, ale. Takže to říká do pěti, ale tak si jdou. Tak si jdou na půl šestou, už je do hrady. No ani jak chcete. Takže na jednice nám pokračuje zápas Pacov a Mětice a vzadu se nám hraje Janci a Mladé Buky. První semifinalistou jsou Holice. Ono.
Takže se nám připraví Žamberk a Dynamo A. Takže nám dohrál se nám zápas Pacov-Nětice. Pacov postupuje do semifinále, Nětice nám končí, ale ještě nám samozřejmě odpískají zápas. Žamberk, Dynamo a...